Představte si na chviličku, že máte $1 000 000 a chcete se vsadit, kdo vydělá víc peněz za 10 let. Vyberete si partu nejchytřejších manažerů z Wall Street, který tráví 16 hodin denně analýzou grafů a mají ty nejlepší informace. A nebo vsadíte na nudný, obyčejný tržní průměr, o který se nikdo nestará? Přesně tuhle vsázku uzavřel v roce 2007 legendární investor Warren Buffett a vsadil se s manažery drahých hedžových fondů a kvalitních samozřejmě hedžových fondů a o tuhle sázku. On koupil obyčejný indexový fond S&P 500, tedy pasivní investici, respektive investici 500 společností Spojených států. A oni, ty manažery, se snažili trh porazit aktivním obchodováním. Jaký byl výsledek po 10 letech? Buffett drtivě vyhrál, jeho hloupý fond vydělal v průměru přes 7% ročně a ty nejchytřejší manažery dosáhli jen 2,1%. Do toho samozřejmě padají složené úroky, konkrétně detaily najdete v reportu, který vám přikladám pod tohleto video a najdete toho v komentářích, protože Berkshire Hathaway, alebo respektive Buffettová volba a Berkshire Hathaway, ve kterém sdílí tyhle ty detaily, najdete podrobnosti. A o tom bude dnešní video. Nebudu vás učit, jak rychle zbohatnout přes noc. To většinou končí ztrátou peněz. Časování trhu, hledání vhodné pozice, jak nastoupit. Ano, klidně, je to zábava, sám to dělám, ale dneska vám chci ukázat defenzivní strategii pro lidi, kteří mají práci, rodinu, koníčky, nechtějí trávit dlouhý den, respektive trávit celý život u monitoru a sledovat grafy. Ukážu vám, jak investovat do ETF. Je to sice cesta pomalejší, ale historicky se ukazuje jako mnohem bezpečnější. ETF, respektive Equity Traded Funds, je jako připravený dárkový koš, který už někdo namíchal za vás, respektive nákupní košík. Je v něm 500 nejlepších kousků ovoce z celého trhu, respektive 500 nejlepších firem z daného trhu. Vy přijdete, koupíte celý koš najednou za jednu jedinou cenu. A co je na tom nejlepší, je, že když jedno jabko v tomhle koši schnije, automaticky se vyhodí a nahradí čerstvým. To je princip ETF, respektive princip fondů. Vy se o to nemusíte starat. Vlastníte kousek celé ekonomiky, na kterém je ten fond postavený. Má to samozřejmě jeden háček pro ty, kdo má rád adrenalin. Je to nuda. Nebudete se chlubit v hospodě, že jste večer vydělali 50% na kryptu, ale taky nebudete brečet, že jste o všechno přišli, protože tuhle dobu, která je známa tou extrémní volatilitou, že akcie jednou rostou 20%, pak zase padají 20%, je sice extrémní, ale pro někoho to není. Ano, ETF investování může být nuda, ale prakticky máte jedinou komoditu na investování a to je čas a vlastně disciplína. Pojďme se podívat na konkrétní košík, který tady mám pro vás nachystaný. Asi už všichni znáte, konkrétním absolutním králem ETF je index S&P 500, obsahuje 500 největších firm v Americe. Jsou tam firmy, kterým říkáme Magnificent 7, jako největší podíl toho celého ETF fondu, Apple, Microsoft, Google, nebo taky Johnson & Johnson, nebo McDonald's, kdo zná mekáče, tak je tam taky. Strategie je jednoduchá. Pokud věříte, že lidstvo bude i za 20 let kupovat telefony, jídlo, léky, můžete věřit v tomhletom indexu a podívat se, co v něm je. On se totiž stará sám o sebe. Kdo JP Morgan třeba nezná, je to můj oblíbený ETF fond. JP Morgan Management, respektive Asset Management, je na trhu zhruba 150 let, mají 1300 různých investičních profesionálů a zaměstnanců, starají se o ty fondy přímo za vás, je to velice, velice dobrá společnost, jedna z nejstarších investičních na celé planetě. Pokud vás zajímá konkrétně, který ticker nebo co z JP Morgan vybrat, já jsem tady pro vás vybral JPME, JP Morgan Diversified Return US Mid Cap Equity ETF. To je equity, respektive to je ETF, které má v sobě mid-cap společnosti, což jsou společnosti středně velkého charakteru. Přesně z hlavy nevím, jaké tam jsou, ale můžete se krásně podívat tenhle ten ETF JPME od roku 2016, od kdy tady máme data. Pak je tady pro víc konzervativné investory do ETF třeba společnost Invesco QQQ, respektive ETF Invesco QQQ, které má společnosti z Nasdaqu 100. Nasdaq je vlastně ETF technologických společností, to znamená, pokud věříte, že celý technologický sektor bude růst, tak je pro vás vhodný Invesco QQQ. Zaměření má na AI, technologie, inovaci,
podobně. Je to z mého pohledu teď vyšší a riziková investice, protože technologický sektor se nachází ve velkém období disrupci kvůli právě zavádění AI a je opravdu těžké v technologickém sektoru najít správnou investici. Pak je tady třeba evropská klasika, pokud jste investor, který věří v budoucnost Evropy a jste evropský patriot, tak je tady FTSE 100, je to 100 nejsilnějších evropských společností. Je to z mého pohledu velice zajímavý, stabilní fond, který se zaměřuje taky na stabilní společnosti, dividendové energetické firmy a je to taková konzervativnější volba u vás v portfoliu. Z mého pohledu taková světová pojistka, zejména základem každého portfolia by měl být nějaký světový fond. Z mého pohledu MSCI World je velice zajímavý, obsahuje dokonce investici z 1500 firem a 23 vyspělých zemí. Ticker najdete iShares Core MSCI World EUNL. Další velice zajímavý, pokud máte rádi commodity, je to určité koření portfolia, respektive každé portfolio by do určité míry mohlo obsahovat určité koření, respektive komodity, tak jak zlato, respektive já osobně nakupuju ETF, které je kryté fyzickým zlatem. Je to nástroj na uchování hodnoty, ne na zbohatnutí a role v portfoliu to má zhruba 5 až 10%, když akcie padají. Zlato drží stabilitu, hoci teď se taky ukázalo poslední měsíc, že akcie padají, zlato padá taky, krypto padá taky, ale to je systémový risk, vůči kterému se žádnou diverzifikací v portfoliu neochráníte a děje se to bohužel jednou za čas. Ale dobrá diverzifikace je, můžete nakoupit v rámci portfolia víc ETF, třeba nějaký světový, pak nějaký JP Morgan třeba, pak S&P 500 a pak taky commodity a nějaký komoditový třeba iShares Physical Gold, ETC, zkrátka SGLN. Z mého pohledu strategie pro klidné spaní, kterou byste mohli zvolit v případě nakupování ETF, může být dvojího charakteru. Já říkám distribuční, to znamená vyplácíte pravidelně peníze z účtu, které dostanete ve výplatě směrem k brokerovi, to znamená dostanete nějaké peníze nebo něco vyděláte a automaticky investujete pravidelně každý měsíc. Pomáhá vám to redukovat případné propady, protože když se fond nebo ETF propadá, vy každý měsíc nakoupíte. Na tomhle principu funguje většina investorů. Eliminuje vám to strach z časování, to znamená, nemusíte hledat dno, koupíte to kdykoliv, prostě si nastavíte trvalý příkaz a ověříte si u vašeho brokera, jestli tuhletu možnost pravidelného nakupování lze u nich v aplikaci nastavit a pravidelně si posíláte trvalý příkaz. V podstatě, jako kdybyste si měli nějaké klasické stavebné spoření. No a pak je tady technika lump sum, respektive jednorázového nákupu. Staticky přijdete, koupíte za peníze, třeba za 50, za 100 tisíc, každý má nějakou jinou možnost. Je to relativně psychické při poklesu, to znamená, vy koupíte, pak se může stát, že ETF je měsíc, 2, 3 měsíce ve ztrátě. Mohlo se stát dokonce Nasdaq, mám pocit, technologický Nasdaq byl dokonce v období, nevím přesně kterých letech, ale 6-7 let byl ve ztrátě, takže kdo přišel a jednorázově nakoupil, musel čekat několik let, než se Nasdaq vyhrabe z propadu. Na druhou stranu, kdybyste nakupovali pravidelně, tak byste se z tohoto propadu dostali výrazně dřív. Takže zásada je vybrat si vhodné ETF, které je vašemu srdci blízké nebo které cítíte, že by pro vás mohlo být zajímavé, případně si udělat z ETF košík a nainvestovat do nich víc, no a pak se rozhodnout, jakou strategii zvolit, jestli budete nakupovat pravidelně, anebo koupíte jednorázově, anebo to taky můžete kombinovat. Zásadní pro mě je, kde tyhle ETFka nakoupit. Já nejsem expert ani na Trading 212, ani na Interactive Brokers, ani na XTB. Používám úplně jiné platformy. Osobně se nacházím na eToru. S Interactive Brokers jsem přišel do styku už před 15 lety. Jsou to vynikající platformy. Já osobně s nima spolupráci nemám. Podívejte se na to, pokud máte některého z těch brokerů. Věřím, že tam pravidelné nakupování lze nějakým způsobem nastavit. Další důležitou věcí je, než se rozhodnete pro kteréhokoliv z těchto daných brokerů, vyberte si košík ETF, který chcete,
třeba ten JP Morgan, pokud se vám líbí, ověřte si předtím, než založíte účet, jestli tam tohleto ETF najdete a pokud jo, není o čem. Samozřejmě z vlastní zkušeností můžu říct, že nejčastější chyby, které vás připraví o peníze i v případě investování do ETF, a je to taky tak prostě investování, jak je investování do akcí. Spousta obchodníků se snaží načasovat trh, to znamená skočit do investice u nějakého propadu a pak naskočit. Nebezpečí je na ETF-ku panicky prodávat. Z mého pohledu ETF je strategie pro dlouhodobého investora, ideálně jako spoření pro rodinu, spoření pro děti na školu, když děti mají třeba 5-6 let, nebo mladší, nebo starší, to je jedno. Čím delší časový horizont, tím lepší. Nemá cenu honit trendy, je to fakt, aktivní fund management je složitý a jak jsem říkal na začátku, Warren Buffett po 10 letech zvítězil proti nejlepším fund manažerům z celého světa. A největší nepřítel, a na to připravuju velké školení na Patreonu a už se máte na co těšit, je psychologie, vlastní psychologie daného investora a jedna z těch věcí je netrpělivost. Buďte opatrný, investujte rozvahou. A na závěr jsem se rozhodl vám ještě nasdílet pár ETF a názvů, klidně si to vyfoťte, anebo se přijďte podívat ke mně na Patreon, mám tam nasdílené konkrétné ETF, jejich tickery, názvy a konkrétně názvy, respektive čemu se dané ETF věnuje. Důležité zmínit v případě investování a investiční strategie postavené na ETF je, že to není sprint. Určitě se vám tam nestane, že investujete 100 000 a za týden se vrátíte do svého účtu a uvidíte 120 nebo 130, anebo taky minus 50. Je to výrazně méně rizikovější a nudnější způsob investování. Je to dobré jako doplněk ke klasickému swingovému obchodování. Trh je v podstatě nástroj na přesun peněz od netrpělivých k trpělivým, to všichni možná znáte, kdo ne, tak si tohleto zapamatujte, je to poučka číslo 1 pro investování a pro trading. A pokud pořád nevíte, jakým způsobem začít, zanechte mě vzkaz nebo mě napište, kontaktujte mě přímo na Patreonu, kde mám chat. V této chvíli mám pořád velké množství obsahu zdarma, ze kterého můžete čerpat, inspirovat se, naučit se po přihlášení. A můžeme si spolu o těch ETFkách povídat, zeptejte se mě, já vám rád řeknu svůj názor, ale ne investiční doporučení, to rozhodnutí pak už je na vás, takže děkuji a váš čas je teď.